snídaně. Hladíčku. No a pak se chystá na cestu, do Dorní. A druhá snídaně teda. Stan v přístavu na Eagle Barge. Každopádně je to loď, co má bar a jídlo, takže se zastavil, je tu park a je tu místo, kde spát. A doufám, že si dám pěknou whisky. Dal jsem svůj 2 piva. Nebyl to dobrý nápad přestavění v stanu. Takže tak. Pěkně. Spacáčku. Oh yeah. Okay, a od mého kolegy Michala, který je skvělý. Nepočasnám. Freddy. A Rusak mi to popisoval na YouTube, jak se to dělá. Jo. Jo, to je ten přístav.